taková první půlka, nebo první třetina spíše, malinko za náma, ale samozřejmě chyběl tady ten největší hit z roku 1984. Vítr v kapse, Lukáš Vaculík, Sekvantopy, jdeme na to! Jednu písničku nám kapele Volno, protože my vždycky s Michalem bojujeme s jednou věcí, že nám nikdo nevěří, že hrajeme na tyhle ty klávesy, jak my tomu říkáme, pracovně pádlo. No a jelikož teďka půjdeme do pomalých písniček, pomalinku, tak já si tady naladím piano a dáme si společně jednu písničku, kterou všichni dobře znáte z filmu Disco příběh. A doufám, že mě pomůžete zpívat, děláme si takovou lirickou chvilku. Jdeme na to! Podívám se z deštivýho okna v továrně a když
pak jdu ulicí tak jako jeden z davu. Zdá se mi, že to, co hledám, zase hledám. Jo, pojďte se mnou. Je to blízko, ale jak mám za tím jít, super. Je to blízko, kdo mi může poradit. Je to blízko, to, co hledám, abych byl jen svůj. A jdeme. Je to blízko, to, co hledám celý dny. Je to blízko, nejsou to jen hloupý sny. Je to blízko, to, co hledám, abych byl jen svůj. A všichni ještě jednou. Je to jen svůj. A všichni, je to blízko. Já vás děkuju. Tak, já pozvu kapelu zpátky. Pro vás, teďka jdeme. Neboj se, to neskončí. Já se s ničím neloučím, jsem rád, že s tebou jsem. Nemám život sečtenej a netuším, co lidi chtějí, jen vím, co od něj teď čekám já. Pojďte se mnou! Nesnáším loučení, jsem rád.
další písnička, ještě než přijde jeden z nejzáčnějších hostů nebo největších mých kamarádů, který mám, tak bych chtěl tyhle písnice říct. Vždycky říkám, že to je příběh a vždycky říkám, že to je Michalův příběh. Teď bych to trošku otočil, protože je to trošku můj příběh, protože ne vždycky je všechno, jak by mělo být a ne vždycky čekáte od každého to, co se vám stane, že vám prostě někdo trošku život převrátí na ruby, ale každopádně jsem strašně moc rád, že jsem potkal jednu osobu, která tady dneska je. A je to Ilča Mondráčko a moc děkuju za všechno. A jdeme na to, tohle je pro tebe, Ilčo, každý mi tě, lásko, závidí. Bye.
vám děkuju. No a je tady ta vzácná chvíle, na kterou asi všichni čekáte. Když jsme před asi 3 rokama dělali předskokany Kamilovi Střihavkovi v Hrdlořezích u Mladé Boleslavy, tak mě tam oslovil takový hodně zvláštní hlas a hodně pěkný hlas. Ku podivu to nebyla ženská. Ale... Jo, tak to... Už tady jsou ty poznámky, že se diví. To mi taky, tak. Každopádně bylo mi jenom řečený, hele, on tě nevidí. To ve mě trošku zamrazilo. Každopádně je to úžasný člověk, který má úžasný hlas a jsem strašně rád, že může tady být a přijal moje pozvání. Takže přivítejte ho co nejvíc můžete, protože já jsem opravdu strašně rád, že mohl přijet a že vzal i svůj doprovod Aničku, která ho tady vodí, protože on vás nevidí, ale slyší. Takže ho přivítejte. Radek Žalud! Český Andrea Bocelli! A užijte si to. Jen kluk tam stát.
větve rval a kluk se bál. Dešť, hůz a pláč, sleva se tvář, šel vítr svát. Děkuju moc krát. Děkuju moc krát. Tak, já vám přeju také krásný dobrý večer tady v Turnově. Chtěl bych poděkovat Honzíkovi za pozvání, protože před těma třema rokama jsme si tam tak nějak s Honzíkem padli do voka. Nevím teda, kdo komu víc, ale jsme si tam... Bylo to hrozně příjemný prostě a myslím si, že od té doby se z nás stali opravdu dobrý přátelé, ale o tom konec konců až později. A jenom jednomu vičku říkal mi dneska, hele, vem si bundu, bude zima. Jsem si vzal akorát vestu, protože jsem si říkal, on určitě kecá. Samozřejmě kecá, protože máme tu krásný teplíčko, takže dobře to zařídil Honzíku. No a já vám teďko zpívám jednu, alespoň jednu takovou malou ukázku z vlastní tvorby, respektive já bych se asi na písničku nezmohl, ale jeden můj kamarád mi napsal krásnou píseň, kterou jsme natočili po tom videoklip, který se účastnil mezinárodního festivalu v Polsku, Karpatia Fest. A písnička se jmenuje Opravdová láska. Tak, jdeme na to. Bazí, a srdce mého zítra.
Thank you.